Možná to sami děláte, anebo jste v té pozici, že jste to někde viděli a opravdu mi přijde trapné, když někdo nastoupí do autobusu a jede si na mobilu nahlas nějakou hudbu. Kdyby to byla nějaká pohodová hudba, tak to člověku může zpříjemnit i den, ale většinou je to nějaký trapný egorep, taneční výplach či něco jiného, co vás jedině naštve. Protože člověk chce mít klid a ne poslouchat ostatní. Víte, ony existují i sluchátka. Někdy to zkuste, ostatním to nebude vadit a zvuk bude pro vás kvalitnější. Sice už nebudete tolik cool, že posloucháte veřejně nahlas hudbu, ale lidé na vás nebudou tak naštvaní a nebudou si o vás myslet, jak jste trapní. Za tohle mi bude hodně z vás nadávat, ale je to reálná věc, kterou najdete na Facebooku i na Instagramu, zcela běžně. Profily, kam dávají lidé své části těla, kam se řezají, stěžují si na život, deprese a další. Já si myslím, že člověk, co má skutečné deprese, je uzavřený natolik, že opravdu nemá potřebu to někam psát a dávat tam pořezané ruce. Opravdu je to jen další nechutný trend dnešní doby, kde se jeden člověk inspiruje od druhého a do jisté míry se tak cítí zajímavě a možná i výjimečně. Ano, výjimečně hloupě. Pokud takové problémy skutečně máte, řešte to u doktora s rodinou, a ne na internetu a na sociálních sítích. Lajky vás deprese ani řezání nezbaví. Teď nemyslím válečné konflikty, střílení a tak, ale války uživatelů o to, co je lepší. Zda Android nebo iPhone, zda konzole nebo počítač, zda kočky nebo psy. Napadlo vás někdy, že pro každého je lepší něco jiného? To, co používá a má k tomu vztah? Bere ohled na cenu, jak často to používá, co je kvalitní a podobně? Smutné je to, že to není jen mezi dětmi, ale i u dospělých, kde se do toho často míchá ještě politika. A opravdu nemám tolik síly, abych dočetl diskuzi o tom, zda je horší Okamura nebo Babiš. To už raději ten internet vypnout a číst si nějakou knihu. Zdá se to trochu jako epidemie, ale dneska lidé touží po slávě více než kdy předtím. To je jistě zásluhou internetu, kdy opravdu nemusíte úžasně zpívat nebo mít jiný talent. Být slavný můžete být i za to, že děláte problémy, ničíte věci anebo porušujete zákon. Je to smutné, za co dnes lidé mohou být považováni za slavné. Díky čemuž mají velká čísla na sociálních sítích a jak to dokáží vše přeměnit na peníze. A lidem, co je podpořili, se vysmá do obličeje. Než taková sláva, tak to raději žádná sláva. Souhlasíte? Když člověk myslí jen na sebe, dělá věci jen pro sebe, kupuje si věci jen sobě a prostě žije v tom, že jemu a jeho názorům je podřízen celý svět. Občas je dobré mít trochu pokory, respektu a nadhledu s tím, že ne vše se točí kolem nás, že jsou i důležitější věci než vy sami a vaše zájmy, ale to člověk pochopí až časem a sobeckost patří k určité etapě našeho života a bez toho by puberta nebyla pubertou. Jaké další trapné věci ze života znáte vy? Napište mi je do komentáře pod video.